Přeji vám všem krásné nedělní odpoledne a vítám vás v kulturním domě ve Válšavech na koncertu, který jsme nazvali Setkání pěveckých sborů. Uslyšíte dnes 4 pěvecké sbory a já postupně vám každý sbor představím. Jako první zaspívá pěvecký sbor Přestečánek, který srdečně zvu na jeviště. Pokračuje v tradici vánočního zpívání a v posledních 2 letech zpívá i během celého roku. Jeho repertoár tvoří především skladby vánoční, hudba z období renesance a také spirituály. V současné době sbor vede paní Julie Zetková. Předávám slovo tomuto sboru a přeji vám hezký zážitek. Takže vám zaspíváme tuto naši vánoční píseň. Snad to zvládneme i ve vánoční čas. Takže my jsme se inspirovali
a česky vám ji zaspíváme dávno, dávno vím. Stop.
zaspíváme dokonce anglicky. Jmenuje se Daydream Lullaby a je to taková rada pro radostnější život, protože v té písničce se zpívá zahoďte starosti, řekněte jim goodbye a každý den si udělejte něco, co vám dělá radost. Třeba zaspívejte si písničku, tu nejbláznivější písničku, kterou jste kdy v životě slyšeli. A tak to je taková radostná písnička, typ na šťastný život. Takže Daydream Lullaby. Daydream Lullaby, a little daydream lullaby. Sing a lullaby, badu badu do do. Together let us try, badu badu do. To have a little daydream, sing a lullaby, and say to all these worries goodbye, and say to all these worries goodbye. Na evangelické faře a vystupuje v rámci bohoslužeb a akcí spojených se životem církve. Jeho repertoár je složen z písní duchovních, nejčastěji protestantských autorů všech období. A sbor zpívá většinou bez doprovodu, ale taky za doprovodu kytary, klavíru, varhan, violí nebo příčné fléty. A vedoucí tohoto sboru
je paní Jitka Foglová. Oh, no.
Thank you.
poděkovat i tomuto sboru, Uherskohradišskému chrámovému sboru. A teď bych pozvala na jeviště další sbor. Je to Osvětimanský smíšený pěvecký sbor. Prosím. Tento sbor byl založen v listopadu v roce 2000 a vystupuje při liturgických i společenských příležitostech v Osvětimanech a jeho okolí. Jeho repertoár tvoří skladby z oblasti hudby liturgické, vážné, vědové i populární. A jeho sbormistrem je pan Jaroslav Cvek. Na dnešní vystoupení jsme si připravili čtyři lidové písničky. Ta první je Dolina, Dolina a podle Sušilovy sbírky je přímo z Osvětiman, takže vám ji zpíváme. Hezky poslouchejte. Yeah.
Kousek na jich do Světimán je jižní Afrika a odtamtud pochází zůstka duchovní píseň Siahamba. Ten hlavní motiv se dá přeložit zhruba jako kráčíme v božím světle. Now
Jete, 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 jete. Jete se dva zohlej na být, rompopo. Štyř na kon na vratej na být, rompopo. Jete se dva zohlej na být, rompopo. Sasa, štyř na kon na vratej na být, rompopo. Jete, jete. Hoja, hoja, zvíj, rompopo. Sasa, hoja, hoja, zvíj, rompopo. Thank you.
Y paradisi, y callaba.
patile i paradisi i kajala patile ula posokumla kona. Thank you.
chvilička za naším koncertem a já bych moc chtěla poděkovat všem, kdo nám umožnili tady toto vystoupení, především místní knihovně ve Vážanech, kvůli jejíž záštitou jsme vystupovali, a tak děkuji obecnímu úřadu, který nám propůjčil kulturní dům. A děkuji taky našim hostům, kteří zde vystupovali. Především paní sbormistryni Julii Zetkové. Paní sbormistryni Jitce Foglové. Miladě Štajkové. Vám všem ostatním přeji pěkný zbytek neděle a někdy příště naschledanou.